když teď jsme mluvili ještě s meteorologem na letišti a ten říká, že nevěří tomu, že to klesne do západu po 4 metry. Já bych to ještě úplně neodpískával. Mohli bychom si najet aspoň na nějaký startovní místa, kdo by chtěl dneska letět. Ještě to nevytahovat a já bych ještě za 10 minut udělal nějaký poslední měření a ještě naposledy zavolal na věž a zjistil, jak to tam je. A ještě jednou si zavoláme piloty a řekneme si. A zeptám se takhle rovnou, je tady někdo, kdo to rovnou ruší a nepoletí za tohohle směru a těchto podmínek?